každý z nás mluví, kolik nás tu je, že práce nešlechtí, ale unavuje. Před naším odchodem upozornit, že tady po naší levé ruce máme náš stánek, ve kterém si můžete něco zakoupit. A u toho stánku se zhruba za 10 minut můžeme sejít, společně se vyfotit, dámám podepisujeme prsa profesionálně. Umíme to fakt hezky. A teď už jedna poklonka cvičená. Poklonka cvičená, raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Rádi bychom se s váma ještě vyfotili, šlo by to? Prosím vás, kdybyste zvedli ruce a zvali jako nekulturní hovada, vždycky to na té fotce vypadá moc hezky. Vy vás mohl to jako poprosit. Ale až uslyšíte nějaký slovo, který není úplně obvyklý, třeba plíseň na nohou, má takovej specificky krásný název. Takže? Chupacabra! Co se děje?